v minulých stoletích se podařilo ekonomice podřídit si ostatní sektory reprodukce života společnosti. Podřizuje si, vidíme to prostě den po dní, školství, zdravotnictví, až po kulturu. To byla první fáze. Ve druhé fázi se celá ekonomika postupně mění v odvětví finančnictví. Finančnictví, které mělo jasné opodstatnění ve fungování klasického kapitalismu, se odtrhlo od zbytku ekonomiky a postavilo nad ní, přesně tak, jako to celá ekonomika učinila vůči ostatním sektorům společnosti o 100 let dříve. Ze sociologického hlediska ekonomická krize je způsobena tím, že za posledních 30 let ve Spojených státech z veškerého nově vytvořeného bohatství 95% si přisvojilo necelých 5% populace. Jsou to nějaké triliony dolarů, to neumím ani napsat, ale podstatné je, že 95% nově vytvořeného bohatství si přisvojilo 5% Američanů a tím vznikl obrovský problém. Ty přebytky není kam umístit. Ty přebytky peněz se nedají ani při nejlepší vůli skonzumovat. V luxusní spotřebě jsou nerozpustitelné. Není možné je prostě skonzumovat v soukromé spotřebě. Ty přebytky se nedají ani investovat. Už by se nevyplatilo stavět nové supermarkety a nové dálnice, protože už by se to nezaplatilo v takové míře, v jaké se to zaplatí, pokud jsou ty přebytky nasoukány do finančních spekulativních bublin, v jaké se to zaplatí v těch bublinách pro ty, kdo z nich utečou jako první. Takže základ těch spekulací, ze kterých krize vznikla, byl v podstatě v tom, že ti, kdo půjčují peníze, se zbavili rizika, že ty peníze nebudou splaceny. Vázali to do úhledných úvěrových balíčků, prodávali to dál a dál a funguje to stejně jako v případě restrukturalizace firem. Té bance, tomu centru, které půjčilo peníze, to umožňuje zvýšit zisky při snížení rizika. Nedělat si žádné rezervy, čím více pochybných úvěrů půjčí, tím větší možnost mají vytvářet další pochybné úvěry, protože oni jsou zatím rozptýleny do periférie druhých, třetích, čtvrtých vlastníků těchto balíčků, které byly spočteny teoreticky tak, že to mělo fungovat. Teoreticky to taky funguje. Bohužel to nefungovalo v praxi a vznikla z toho krize. Zvýšení rizika na někoho, vyšší riziko pro někoho jiného, stejný model, stejná formule je v základě firemního uspořádání i v základě toho, co se děje, když se ekonomika přemění v pouhé odvětví finančnictví. Jenom jeden citát, loni Němci vydali knihu, která se jmenuje Der Untergang des Dollar Imperiums. Citát z této knihy. Riziko bylo sňato z bank a bylo rozloženo na všechny takovým způsobem, že nakonec už nikdo nevěděl, kde vlastně je. A zbytek jsou vlastně jenom banality. Protože střední vrstvy a nižší vrstvy ve Spojených státech neměly po dobu 20 nebo 30 let stagnace mest a platů, dostatečné úspory, tak jim nabídli, aby se zadlužili více než je obvykle. Díky tomu stoupla spotřeba, aniž by bylo nutno zvedat platy. Dočasně se tím vyřešil a hlavní problém všech firem. Jak to zařídit, aby mohli lidem platit co nejméně a přitom ti lidé kupovali co nejvíce. V České republice se ten problém vyřešil tím, v uvozovkách vyřešil, že jsme nedávno jsme už oslavili dluhy domácnosti, přelezli hranici. No, to jsou ty velké čísla. To je jedno, protože příští měsíc to bude už zase o hodně více, takže je zbytečné se bavit o té sumě. Důležité je,
že je to elegantní způsob, jak lidem málo platit, dávat jim nízké sociální dávky a přitom úplně nepodvázat kupní sílu v té dané zemi. Proto nám ekonomové každý týden říkali, že zadlužení domácnosti není žádný problém, protože americké domácnosti jsou zadluženy ještě více. Poslední týdny se už neozvali, nevím proč. Ke spuštění krize došlo v okamžiku, kdy se ukázalo, že lidé, kteří získali od renomovaných bank vysoké úvěry na pořízení vlastního domu, i přesto, že se dobře vědělo, že nebudou schopni tyto úvěry splácet, tak tito lidé skutečně nebyli schopni své úvěry splatit, což pro bankéře musela být naprosto šokující informace. Do dneška se z nich pamatovalo. V tomto systému nemají šanci na úspěch snahy o regulaci finančních spekulací, protože taková regulace by snižovala šance velkých majetků množit se ještě rychleji než doposud. Ty finanční spekulace přinášejí více než obchod se zbraněmi. Proto není dobře možné je nějakým způsobem podvázat. Pro ty hady peněz by potom už nebylo naprosto žádné využití. Není možno ty peníze rozpouštět v platech mizerně placených zaměstnanců, protože to by ohrozilo konkurenceschopnost firem a není možné je dávat jako injekce do beznadějně podvyživeného veřejného sektoru, protože to by snížilo investiční příležitosti pro soukromníky, kteří si chtějí veřejný sektor rozebrat. Tady se ukazuje, nakolik jsou provázány všechny tři formy zvyšování nerovnosti. To, co se ušetří na platech zaměstnanců, zvyšuje na jedné straně zisk podnikatelů a akcionářů, na druhé straně zvyšuje příjmy manažerů, zároveň podnikatelé, manažeři, akcionáři snižují svůj podíl na financování sociálního státu. To prohlubuje krizi sociálního státu, krizi jeho financování. A ta krize má být využita k převzetí veřejného sektoru do soukromé režie. Privatizace veřejného sektoru je totiž poslední příležitostí, kam umístit peníze, které už se nedají umístit nikam jinam. A zase je to příležitost s naprosto minimálním rizikem pro majitele těch peněz. Dnes se všemožně brojí proti sociálnímu státu. Já jsem přesvědčen, že ti největší odpůrci sociálního státu nemají v zásadě nic proti sociálnímu státu, pokud by byl financován pouze středními vrstvami. Jim jde o to, aby vznikl minimální sociální stát, to znamená sociální stát ufinancovatelný středními vrstvami. Z takového sociálního státu totiž mohou vydatně profitovat i ty elity, které se odtrhly, protože on například takový sociální stát zajišťováním sociálního smíru zvyšuje jistotu pro soukromé investory. Dále takový sociální stát, který by byl ufinancován jenom středními vrstvami, těm bohatým by nic nevzal, takový sociální stát by byl dostatečný k tomu, aby se odvrátila hrozba, že chudší budou roznášet nakažlivé nemoci a že budou krást hladu. Takový stát, a to je hlavní jeho výhoda z hlediska elity, minimální sociální stát, naprosto bezpečně dokáže klást proti sobě střední vrstvy a nižší vrstvy. Elity mají geniální nástroj ovládání společnosti ve své ruce. Stačí, aby elity přiškrtili část financí, které sami dávají na chod sociálního státu. A v dnešní situaci mají zaručeno, že střední vrstvy se nebudou zlobit na elity, které přestaly platit, ale budou se zlobit na deklasované, na které museli platit. To funguje naprosto spolehlivě. Takže firmy a nejbohatší příjmové kategorie mají schizofrenní postoj k sociálnímu státu. Oni potřebují, aby pomáhal lidem, kteří jsou zaměstnancům, kteří jsou v havarijních životních situacích a zároveň se zdráhají přispívat na jeho financování. A tím vzniká souběžný tlak na dvojí minimum.
ze strany firem je tady tlak na